Přátelé, vítejte u našeho nového segmentu pro web RNG Gamer. V něm vám shrneme novinky z herního světa za uplynulý týden, které si myslíme by vám neměly uniknout. Tak se do toho pojďme pustit, minulý týden byl totiž pořádně nabitý. Víkendová novinka přichází od studia Ubisoft. Kultovní sérii Assassin's Creed čeká nový přírůstek s názvem Assassin's Creed Codename Red, který by se měl odehrávat ve feudálním Japonsku. Titul byl oznámen už 2 roky zpátky, ale dostalo se mu teď pozornosti kvůli uniklým informacím o gameplay. Podle informací herních insiderů by se měl například kompletně předělat parkourový systém, což by bylo poprvé za zhruba 10 let. Co se týče technických změn, hra by měla přejít na nový engine, Anvil Pipeline. Doteď studia vyvíjející Assassin's Creed používala každý svoje odvětví Anvilu a sjednocení by mělo hlavně urychlit vývojový proces. Codename Red bude zároveň první Assassin's Creed titul, který dostane plně funkční sledování paprsku neboli ray tracing. Jednou z uniklých informací bylo také zahrnutí herní mechaniky známé z Assassin's Creed Valhalla, a sice stavění a vylepšování vlastní osady. Ty se v novém Assassin's Creed titulu budou jmenovat skrýše a bude v nich možnost dělat ještě více úprav, dekorovat interiéry a exteriéry budov. Bojový systém se bude také inspirovat Valhallou, ale mělo by přibýt více krutosti při soubojích. Dojít by mělo i na létající hlavy a končetiny. Codename Red by měla na pulty dorazit už tento podzim. Populární roguelike titul Hades si budou moci zahrát vlastníci zařízení s operačním systémem iOS. 19. března vyjde hra na tyto zařízení překvapivě skrze streamovací platformu Netflix. Pro ty, kteří jste Hades ještě nehráli, co jste teda dělali, se můžete těšit na hru, při které si zdokonalíte své reflexy. Vezme vás do podsvětí mytologického Řecka, kde se jako Zagreus, syn boha podsvětí Háda, budete prokousávat levely z podsvětí přes očistec až na povrch. Po cestě vás bude čekat spoustu nepřátel, kteří vás budou chtít poslat zpátky za tatínkem. Studio Supergiant Games teď slibuje fanouškům mobilní verzi s 60 fps gameplayem, optimalizované menu a rozhraní, upravitelné ovládání na displeji, cloud savey, achievementy a offline play. Hades se tak zařazením na Netflix přidá k titulům jako například GTA Trilogie, Katana Zero nebo Death's Floor. Pro studio Supergiant Games je zařazení na Netflix logický krok, jak fanouškům ukrátit čas při čekání na slibované pokračování hry Hades 2, která by měla ještě během letošního roku spustit předběžný přístup. Kauza kolem nedávného Switch emulátoru má dohru. Vývojáři emulátoru Yuzu, kteří měli předělávat Nintendo hry do PC verzí, musí zaplatit japonskému studiu částku skoro $2,5 milionu. Rozhodl o tom federální soud Spojených států potom, co Nintendo podalo v únoru na Tropic Haze vývojáře emulátoru trestní oznámení. Tvrdí v něm, že Yuzu porušilo zákon DMCA týkající se autorského práva. Vývojáři z Tropic Haze měli podle Nintenda vytvořením emulátoru prolomit zakódované vrstvy Switche a otevřít tak cestu pro možnosti pirátění jejich her. Tento případ také není první, kdy si Nintendo chtěl uchránit svoje know-how. Loni v květnu donutilo Nintendo stáhnout společnost Valve ze své platformy Steam, takzvaný Dolphin emulátor, který byl vytvořen pro emulaci her na GameCube a Wii. Poměrně smutná zpráva zasáhla herní a zábavní průmysl. Po 21 letech končí svoji existenci společnost Rooster Teeth. Produkční společnost, která stojí například za seriály Red vs. Blue nebo Ruby a úspěšnými herními kanály jako Achievement Hunter nebo Funhouse, se už delší dobu potýkala s nedostatkem financí. Od roku 2014 byl Rooster Teeth přehazován mezi vlastnictvími větších firem. V roce 2019 byla společnost nucena snížit náklady, což vedlo k propouštění zhruba 50 zaměstnanců, což v té době bylo asi 13%. Nakonec v roce 2022 skončil Rooster Teeth v rukou společnosti Warner Bros., která se snažila uplatnit značku na trhu následující 2 roky. Po dlouhém protahování ale přišel generální manažer Jordan Levin s oznámením, že Rooster Teeth oficiálně přestává se svou činností a v průběhu několika měsíců se vypne úplně. Od roku 2003, kdy společnost vznikla, měla velký vliv na herní komunitu a dokonce se sama podílela na vývoji několika her. My samozřejmě přejeme všem, kdo byli součástí Rooster Teeth, rychlé postavení znovu na nohy a držíme palce. Vývojáři z polského 11-bit Studios oznámili příchod nového dílu stavební survival strategie Frostpunk. Necelých 6 let po vydání prvního dílu vyjde toto léto Frostpunk 2.
Právě v horkém létě letošního roku budete mít možnost se schladit v mrazivém prostředí zmrzlé post-apo pustiny doby ledové, kde budete budovat své město a starat se o své občany, aby přežili. Samozřejmě vás neminou ani problémy obyvatel, které budete chtě nechtě řešit. Nebudete moci se zaděčit každému a tak se připravte na spoustu stresu a šalamounského rozhodování. Nový díl bude oproti předchozímu směřovat k politickým konfliktům a právům pracujících, které si budete muset uchovat na své straně. Hru si budete moci zahrát už 25. července a pro ty, kteří si předobjednají deluxe edici, budou mít možnost zahrát si týdenní betu už v dubnu a neminou je také další bonusy jako například 3 DLC, 72hodinový předběžný přístup k příběhovému módu, kosmetické doplňky, ale také epický soundtrack Piotra Musiala, který produkoval fanoušky milovaný soundtrack prvního dílu. A ještě jedna krátká a příjemná zpráva nakonec. Studio EA končí s exkluzivitou her na své platformě Origin a spoustu svých klasických her posílá na platformu Steam. Ve světě gamingu je Steam brán za největší rybu, co se týče virtuálních obchodů s PC hrami. Herní společnosti si ale chtěli také ukousnout kousek pomyslného tržního koláče a začali si zakládat vlastní platformy. Stejně tomu bylo u EA a jejich Originu, který firma založila v roce 2011 a vydala exkluzivně na něm známé tituly jako Mass Effect Andromeda nebo Star Wars Jedi Fallen Order. Od pátku 8.3., což je kdy tohle točíme, si budete moci zahrát tituly EA vypuštěné na Steam. Mezi nimi třeba série Command & Conquer, SimCity nebo klasiku s názvem Saboteur. Tak tohle byl týden v kostce, my se na vás budeme těšit příští týden u dalšího videa. Za naši redakci RNG Gamer jsem to byl já, Vojta a Matouš. Tak ahoj.